Možná. A teď Vzrušov chce předvést také Žejdla. Fantastický zákrok Marka Mazance. Na druhou stranu jde Kovář. Jan Kovář to zkusil a Plzeň vede 1-0. A další střela, ještě dorážka. Fantastický furt. 51 už tedy mají na svém konci jeden famózní zákrok v dnešním zápase. Teď Mazanec bude muset přijít další, ale dorážku už neměl. Nejprve stříl Jan Alinč a dorážel Tomáš Hertl. A pozor, Jelínek může jít za tímhle volným pukem a vystřelit. Petr Jelínek skoruje po druhé v téhle sérii v oslabení. Pozor, ještě ale velká šance, je vyrovnáno. Dominik Furt pouze vyrazil. Jelínek a tady má spoustu prostoru obráce Kempry, který dává gol. A dostává se zpátky k puku poté, co dostal Těna. Kompletně nakonec Ondřej Kratěna. Už v signalizované výhodě poté, co byl faulován, vyrovnává na 3-3. Čas 43-21. Trošku zavrávora a nakonec je z toho gol. Přebrakou tečovali Kovář s Holvegem a Plzeň vede 4-3. Hertl. Stále Tomáš Hertl vyrovnává na 4-4. Saint-Pierre. Nick Saint-Pierre v poslední minutě přidává. Tomáš Vlasák dává gol a kloní se před svým kotlem Holvek. Konec fantastického zápasu.